Ahoj, já jsem Michal a tohle je Petr a tohle je pořád o vaření s Bohemia Olej. Ahoj. Ahoj. A co budeme dneska vařit, Petře? Dneska budeme vařit spagety s gorgonzolou a s oříškama. Vlašskýma. A k tomu si dáme? No, olej z vlašských ořechů. Olej tam... z vlašských ořechů. Já bych lepší nápad neměl, než tam dát ten olej z vlašských ořechů, protože já jsem zkoušel i jiný, zkoušel jsem slunečnicovej, zkoušel jsem olivový, ale ne. K vlašskému ořechu patří samozřejmě olej z vlašských ořechů, takže já už jsem experimentoval, takže tady už experimentovat nebudem, teď už to umíme a víme, co tam patří. Přesně tak. Začneme těstovinama, protože zatímco se nám budou těstoviny vařit, tak si v pohodě připravíme gorgonzolu. Těstoviny pouze ve slané vodě. A zase těstoviny číslo 5, to znamená spagety číslo 5. Spagety. Když samozřejmě k tomuhle, k té gorgonzole, můžou být i jiné těstoviny, třeba penne, nebo nějaký jiný tvar. Farfale taky, neboli motýlci. Tak. Zamícháme, od dna odlepíme. Zamícháme, aby se nám to odlepilo. Přivřeme a necháme 11,5 minuty, to mám taky vyzkoušený. 11,5? Přesně tak. Tak jo, stopuju 11,5 minuty. Nechám mistra pracovat na omáčce, to je prostě... No, mistra je silný slovo. Připravíme si gorgonzolu. A to tak, že ji nakrájíme na menší kousky, aby se nám dobře rozpouštěla v pánvi. Tyčka nám přikáže a jdeme s dovolením dolů. No určitě. Já si možná začnu pomalu. Já jsem trošku zmlsaný, takže já tam nedávám ten roh, ten okraj. Ale tak to si můžeme dát třeba k vínu. To si můžeme dát třeba k vínu. Takže tohle to klidně sundáme. Ale potřebujeme tu důležitou surovinu, to je ten olej. Ten základ z těch vlašských ořechů. Hoříme? Hoříme. Málo, ale hoříme. Hoříme, dáme trošičku oleje. A rozpustíme v něm gorgonzolu na slabém ohni. Ano. Já tam ještě dávám i trošičku másla, no. Děkuji, takže takhle. Si myslím, že bude OK. Tak. A mícháme a dáme hlavně pozor, aby se nám ta gorgonzola nelepila k pánvi. Už se nám to začíná dostávat do požadovaného tvaru. Rozpuštěné. Začneš mít rád gorgonzolu. Já ji miluju. Já miluju gorgonzolu. Já taky. Řekli dva uploty a utekli od ní. Přidáme ořechy. Vlašské. A jak je připravíme? Jak je připravíme? Oloupeme je, samozřejmě v první řadě zbavíme ty velké slupky a nalámeme. Nalámeme. Jasně. Klidně takhle dovnitř. Ti s tím pomůžu. Pomož, ať. Já půjdu z druhé strany. Tak stačí nebo ještě? No, já si myslím, že jsme akorát. Že by to mohlo stačit. Samozřejmě čím víc oříšků, tím je to hutnější. Tím je to oříškovatější. Čím víc ořech, tím víc Itálie. Takže salsu z gorgonzoly máme připravenou. A teď stačí pouze dovařit špagety a přidat je dovnitř. Nikdy ne navrch. Každopádně ty rád cestuješ po Itálii, když člověk takhle přijede do té Itálie, tak jak má najít tu nejlepší restauraci ve městě? No, pokud neumí italsky, tak by stačilo se naučit pár slov. Jak bych to řekl?
přijede to do jakéhokoliv města, vesnice a tak dále, no, a chcete jíst ryby. Máš rád ryby, třeba mám rád ryby. Chci jíst v rybí restauraci. Tak zastavím prvního jazyka, neboli člověka, který mluví nějak. Vždycky z pravidla tam budou mluvit italsky. Postavíme se před něj a řekneme: Buongiorno, ristorante, pesci. No, on vám ukáže buď doprava, doleva nebo rovně, a vy půjdete tím směrem, kde vás poslal. A neplatí, že místní ví prostě. No, místní ví, kde se dobře. Místní ví nejlíp. Kde se dobře najíst. Přidat, jdeme na to. Tak. No, Michale, my jsme šikovní. My jsme šikovní. Používám ještě vidličku na promíchání, takže... Ta je tady. No, tenhle ten recept jsem se naučil od svého kamaráda, protože já mám v Itálii hodně kamarádů a tenhle ten z nich je takovej ten vařící, takže my spolu vaříme a jeden od druhého se učíme zajímavé recepty. A jak říkám, zkoušeli jsme olivový olej, zkoušeli jsme slunečnicový a pak jsme řekli, když tam jsou tam vlašské ořechy, no tak tam přece patří olej z vlašských ořechů. A on mi říkal: Pietro, jsem s ním, zkoušíme to, vyzkoušeli jsme to a je to dobrý. A teď uvidíme, jestli to bude chutnat i vám. Já jsem přesvědčený, že jo. Ty mi věříš. Já ti věřím. To jsem rád, že mi věříš. Finita, neboli hotovo. Odkládám a servíruji. Děkuji. No, takže tohle je víc, tohle bude moje. Tak jo, diváci, my máme hotovo, vypadá to nádherně. Já ti moc děkuju, Petře. Já taky děkuju. Doufám, že se nevidíme naposled a já se na vás budu těšit dalšího dílu. Určitě. Čau. Čau.